začíná nám třetí kolo v rámci kategorie starší junioři při mistrovství České republiky ve skocích pro rok 2019 ve Zduchovicích. Dvojice úvodní Natálie Kráslová, Brooklyn, jezdecká stáj Opatrní Hořovice. Natálie Kráslová si z prvého kola přiváží celkem 25, za předchozí kola celkem 25 trestních bodů. Celkem tedy 22 trestných bodů. Startovat bude Lenka Košťálová a Koriana 1, stáj Petra Chorvátová. Lenka Košťálová zapisovala za předchozí kolo 20 trestných bodů.
Jeskyně zdává další pokračování v této soutěži. Jako další se nám představí Veronika Hůšková, El Corrado GS, tělovýchovná jednota, Plzeň Smíšice. Za předchozí kola to bylo 18 trestných bodů. Nová 16 trestných bodů za předchozí kolo.
79-88, dnes to bylo v třetím kole za 12 trestných bodů, dohromady tedy 28 trestných bodů zapisuje Chantal Nová. OC Kalifornia 1 a Adela Barková. 14 trestných bodů za předchozí kola pro právě tuto dvojici. Čas byl 83-88 a 8 trestných bodů zapisovala Adela Barková. Celkem to je 22 trestných bodů po třetím kole. Horákyně a Aneta Bartková je dětská škola Volštinská obora. 14 trestných bodů za předchozí kolo právě pro Horákyně a Anetu Bartkovou. Čas byl 80,60, dnes to bylo za 16 trestných bodů, celkem tedy 30 trestných bodů dohromady po třetím kole. Magic Life a Veronika Kolářová, to je devátá dvojice startovní listiny třetího kola mistrovské soutěže. Veronika Kolářová zapisovala za předchozí kola celkem 13.
18, kde chybí 8 trestných bodů, zapisovala Karolina Kovářová, celkem je to 25 trestných bodů po třetím kole. Startovat bude Anki a Tomáš Pošek, jezdecký klub Equileus Praha. Tomáš Pošek také zapisoval 13 trestných bodů po předchozí kole. Be
Čas byl 76-29 a celkem to bylo za 16 trestných bodů pro Adélu Pokornou a Zaira Kaleta. Zaira Kaleta dohromady po třetím kole zapisují 28 trestných bodů. Startovat bude Princes 4 a Sofie Najmanová, jezdecký klub Marianovice. Za předchozí kola 8 trestných bodů. Černožice také s 8 trestnými body po předchozích kolech. Všech tří kol. Turbo 3 a Markéta Miková je kamělník. Za předchozí kola 6 trestných bodů.
Čas byl 74.65 a sledovali jsme druhý bezchybný parkour v rámci této soutěže. Zajela ho Markéta Miková a Turbo 3. Dohromady je to za 6 trestných bodů po 3 kolech. Lord Klika a Tereza Lipavská. Tereza Lipavská za předchozí kolo zapisovala 5 trestných bodů. Zbylo 77,65, 3 chyby, 12 trestných bodů zapisovala Tereza Lipavská. Dohromady je to tedy 17 trestných bodů po 3 kolech. Euridika, Nina Harcová, domácí dvojice. Nina Harcová zapisovala za předchozí kolo 5 trestných bodů. Se zdává další pokračování v této soutěži. Startovat bude Very Easy S a Sára Knotková JK Marianovice. Very Easy S a Sára Knotková zapisovali za předchozí kola 5 trestných bodů.
taková very easy. Celkem je to za 13 trestných bodů dohromady. Apollo 7, Kristýna Hofmeistrová, jezdecký klub Tachov. Za předchozí kola 5 trestných bodů. Chybějí 12 trestných bodů, k tomu čas 76-94, to je výsledek dvojice Douglases a Adam Písařík. Dohromady je to 16 trestných bodů. Karina 6 a Tina Larešová. Staj SKL Trojanovice za předchozí kola 4 trestné body.
a bezchybný parkour v podání Tiny Larišové. Celkem je to tedy za 4 trestné body. Epo van der Achterhoek Z a Anhele Brantová, jezdecká stáj LH Praha. Za předchozí kola 4 trestné body. To bylo 76-71, bylo to bez trestných bodů, po třech kolech tedy 4 trestné body pro Anuele Brantovou, Svetlou Andrejka a Pavlína Přikrylová. Tato dvojice zapisovala jeden trestný bod za předchozí kolo.
Rodot, Tereza Markusková a sportovní stáj Hory. Tereza Markusková a Quentino také zapisovali za předchozí kola jeden trestný kód. Terezy Markuskové a Kventina ve třetím kole. Celkem jeden trestný bod za po třech kolech. Startovat bude Elektra 3 a Sarah Finsterle, Kanavy Farm Team. Sarah Finsterle je zatím bezchybná. Pro Sáru Finsterle. Non-stop Nova Equi a Daniel Pospěch. Sportovní stáj Koně Pernarec.
nich je třikrát bezchybný, takže uvidíme rozeskakování v rámci této soutěže. Startovat bude Arven a Kateřina Svěráková, JKT na Sobotovice. Zapisuje třetinu a je to třetí dvojice do dnešního rozeskakování. Petra Pařenicová, Evergreen P. Bylo 77-70 a 4 trestné body po jedné chybě, takže Petra Pařenicová zapisuje celkem 4 trestné body. V rámci mistrovství startovat bude Philadelphia a Valentina Kuková.
71 zapisovala Valentína Duková a získává 4 trestné body celkově po 3 kolech. Dámy a pánové, uvidíme rozeskakování o medaile v rámci kategorie starší junioři, takže na opracovišti i v kolbišti se vše připraví právě k rozeskakování. Pánové, bráno borců živá do arény vstupuje jako prvá Sára Finsterle a Elektra. Sára Finsterle a Elektra. Čtyři trestné body a čas 30,70. To je výsledek Sary Finsterle a Elektra. Nonstop Nova Equi a Daniel Pospěch. Zapisovala Sára Finsterle. Jako poslední se nám představí Kateřina Svěráková a Arven 3. Thank you.
Kastelo 32-79 a také 4 trestné body, což stačí na konečné třetí místo. Dámy a pánové, je dobojováno za chvíli dekorování.